Ahoj, já jsem Xero, je tady další pondělí a to znamená další nejlepší divácký replay týdne za minulý týden. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dneska se podíváme na bitvu, nebo tady tu bitvu zahrál nikdo jiný než mámen e, Šárky, er, velmi, velmi, velmi najetý hráč, co se týče e, statistik, jak tady můžeme teďka vidět. E, zároveň to byl první český hráč v historii všech CZSK hráčů, který hitli v rankerech 7000 rating, teďka potom revorku. Blázen dal 7000, jak vidíte, jak vidíte v podstatě v pravém horním rohu na tom screenu. Dal ten rating, který tam má, dal za první týden těch dvou rankedů. Za první týden. Šíl... nepochopím blázen šílenost naprostá magořina. E, každopádně, poslal mi tady tu bitvu s 907čkou, e, a napsal tam docela chytře zahraný konec. E, já jsem tady tu bitvu koukal, myslím si, že to je průběhově jedna z nejlepších bitev, které budeme mít v tady té divácké videosérii. E, že rozhodně doporučuji dokoukat do konce, podle mě se uzaďte a jdeme na to. Je to se strojem Objekt 907, kolektorský ruský metko, s kterým na tom kanále není moc videí, takže se to i tak jako pěkně hodí, aspoň tady o content víc 907. 907. 907, jak jsem řekl, desítkový kolektorský metko, je to čtvrtý, nebo bylo to čtvrtý desítkový ruský střední tank, Uh, jsou že o dva v těch dvojka, 140, pak je 22 a 907. 907 je velice zajímavý stroj, uh, docela se mi líbí, jak jakoby úplně každý to ruský desítkový metko je nějak trošku jiný. Uh, hlavní, hlavní síla jak tady samozřejmě potěší, potěší splash od stády jenom za 250. Uh, 907 disponuje... Myslím si, že nejhorším dělem, co se týče, co se týče chování, a přesnosti z těch čtyř desítkových ruských medek. Ale uh, má největší maximálku. Jezdíte, jezdíte 60. Nebo 65. 60, myslím si, že je 60. Takže máte úplně úžasnou pohyblivost. Uh, máte slušnou gun depresy. a velice zajímavý armor. Uh, upper plate je takovej, že já to tady pozastavím. Upper plate je takový, jako takový oblouček. Já nevím úplně, jak to říct. Každopádně se s ním dají, krásně bejtit rány. Uh, pokud by Šárky tady neukazoval tolik té tak by mohla jenom takhle píkovat maličko spoza toho kamene, tím upper platem. Uh, bejti do ní rány, tady ten, uh, ten upper plate v tomhle úhlu, je auto bounce, což, což je, jako armor mechanika, na kterou se tenhle ten stroj musí určitě z části hrát. Uh, pak samozřejmě sidescrap, uh, máte trošku spaced armor, uh, respektive máte, máte v-shape, Taky to nějak tady můžu ukázat. Tady bude nějak dobře vidět, ale... Jo, jo, jo je to tady vidět. Jo, vidíte, že je to, je to klasický V-shape. To znamená, že do těchto těch míst uh, jsou schopni animáci dosa pěkně bouncovat. A celkově jste úplně skvělý prostě brawler, Uh, vaše velmi silná stránka je dojet třeba k nějaký hevině na close, nebo k nějakému TDčku na close a obehrát si ho opravdu, op, opravdu, prostě na close, na blízko, uh, buď přes Circle of Death, anebo prostě ubrolovat uh, bok na bok a uh, doufat, že vás k neproběje do věže. Uh, ta věž je taky silná a rozhodně Halldown je jedna jako z uh, praktik, který chcete s tímhle tím strem provozovat. No, uh, bitva, mezi tím, jako se už jako hodně, hodně, hodně rozehrála, mezi tím, co jsem tady uh, povídal o tom stroji jako takovém. Sharky už má 3000 damage a uh, skóre bitvy je uh, 3v4. Uh, jeho tým prohrává, klasicky jeho tým neexistoval, nebyl a neměl vůbec, vůbec nikoho v týmu. <laughs> kdo by, kdo by něco udělal? Teďka umřelo to Progetto a poslední tank, který teda Sharky mu tady zbývá, je to LTčko, který... Pokud se podíváme taky na tři rány od Metka, případně no, vlastně i od té 57 Heaviny. A animáci mají ještě čtyři tanky. Mají to LT, kterým teďka Šárky dává krásnou první ránu a tím pádem si ho snižuje na Two Shot. A má teďka dobrou pozici. A má hold down, může tady střílet v podstatě veškerý tanky, který, který tady budou jezdit. Bohužel nestihl tu 57 Heavinu, ale dal tady ránu do toho LTčka, který je teďka na ránu, což je huge moment. Je 7 hevina, na Šárky ona najíždí. Naštěstí on stihl si jet dřív, než ta, na, na ně ta 500 hevina měla depresi. A teďka musí tu 500 hevinu nějak uh, uh, uhrát. Uh, škoda tady ty rány, ale díky té skvělé pohyblivosti se dostal sem do tohohle korítka. Tím bádem prostě uh, vlastně ujel ty 500 hevině, že i přesto, že na něj, že ho doslala JOL tak mu nedala ani ránu. Uh, rozhodně chytrý play. A, no, a teďka si musí zabít to LTčko. Uh, teďka je potřeba se zbavit tanku. Kort na Uh, takovýhle otevřený mapě se potřebujete zbavit Lighta. Protože ten Light by mu dělal obrovský problém. Nemluvě o tom, že pokud mu dá ten Light ránu, tak šárky svítí 20 sekund. Ta první rána bohužel šla do země. Což je velká škoda, uh, protože tady šárky bohužel dostává ještě jednu. A spotl se na uh, dvojnásobně dlouhou dobu. Ale dopíná to LT a z 1v3 situace, nebo 1v3 situace, snižuje na 1v2. Uh, proti t 5 Hvině a proti TPčku. Jo, tady vidíte pohyblivost toho stroje, prostě drandíte, drandíte a jste schopný hrozně, je to v podstatě takový v úzovkách, hodně v úzovkách, je to sovětský leopard se špatným dělem, ale docela slušným armorem. Co, takhle nějak jako ten playstyle by jsem, no, nevím, jestli jsem řekl, úplně nejlepší přirovnání. Ale, uh, myslel, nebo samozřejmě myslel, jsem, bavil jsem se tam o té pohyblivosti. protože máte prostě nejlepší pohyblivost z ruských medek a je to velmi příjemný. Šárky se sem uklidil velmi chytře do buše. Kamo bonus tohle stroje, vidíte, tak je taky slušný. Uh, TP se tady točí, absolutně neví. Absolutně neví. Šárky velmi chytře nevystřelil, protože kdyby vystřelil, tak by se spotl. Takhle to TPčko prostě absolutně netuší, kdo ho kde spotnul. No problém je, že ta 5.7 hevina kepuje. Ta 5.7 hevina kepuje, už má nakepovaných téměř 50%. Ale Šárky se tady kulky pěkně najde, dekepuje tu 5.7 hevinu. Zůstává tady, Zkouší, jestli si dá ještě nějakou ránu do něčeho. Dává si ještě ránu do toho TPčka, pravděpodobně by stihl ještě jednu do toho TPčka. Tadyhle teda, asi bych nestal úplně takhle bokem, zkusil bych se nějak naúhlovat. Tadyhle by bylo málo a dostal by ránu od toho TPčka do boku, naštěstí se tak nestalo. A uh, dá si tady ještě nějaký damage. Uh, ta 5-7 na touhletou dobou je nějaký dvě nebo tři rány a problém je ale, že to TP je skoro full HP. A no, teďka každopádně něco vyjelo z capu a je to ta 5 som hevina, která, která mu bohužel teda dává první ránu, dává mu druhou ránu. A tadyhle misuje, misuje, nechává Sharkin mu 409 HPček a dává Šárky mu v podstatě možnost zabít tu 5 som hevinu. Jako trounul, ten 5 som hevinář extrémně trounul tu bitvu. Uh, takže Sharky z 1v3 situace stáhl na 1v2. No a teďka musí uhrát full HP TP, téměř full HP chybí mu jedna rána. A problém je, že on má 400, nemůže nechat trefit do toho TP. Mohl by se nechat hečknout teoreticky, ale i to hečko je docela nebezpečné. No a uvidíme, jak to tady šárky zahraje. Jako klučina s TPčkem to zatím nehraje úplně dobře. Dovolil tady šárky mu dát úplně zadarmo ránu do boku, No a teda uh, tu chybu dělá opět stejnou, takže šárky tady dává další a teďka udělá přesně to, o čem jsem se bavil, o čem jsem se bavil uh, na začátku, uh, co můžete dělat s tím upper platem? Šárky píkuje, pozor, tady to kamene, vana pod obrovským úhlem, upper plate taky, pardon, špatný tlačítko, znovu ti to odpauznou, teď víte, co on udělá úplně přesně. Zajede a vyjede. Teďka to udělá, teďka to udělá. Teďka to udělá, se omlouvám. Ale on teďka prostě baitne tím upper plateem tu ránu. Myslím si, že to se to stane teď. Díkuje. Čeká a přesně baitnul upper plateem ránu. Tebečku bouncelo ten upper plate a tím pádem teďka má šárky nějakých 12 sekund s tím adrenalinem, aby s tím TPčkem něco udělal. Dávám mu tady jednu ránu a rozhodl se, že půjde cestou obtáčení toho TPčka. Tohle to je hodně risky, protože to TPčko, kdyby byl jenom maličko lepší hráč, tak se nenechá utočit. A tady ten manévr, tady ten manévr naprosto potvrdil, že to TPčko buď hraje na pingu, nebo to je totální lobotom. Protože Šárky mu vyžil, vyžil tady ten manévr, to TPčko vystřílí do vzduchu, a tady tohle už je bitva vyhraná. Nedovedu si představit, co by se muselo stát, aby tohle Šárky trounul. Takže dopíná. To TPčko, uh, si se svůj čtvr, čtvrtý kill a na damage counteru je 7600 damage, krásné 1v3 kolobanov a opravdu ukázková bitva s 907, musím děkuji za tady ten příspěvek, fakt sick, sick bitva. Jinak zase opět bug v replay. Na damage counter bylo 7600, tady není 7600, tak proč to je zabugovan? Necelých 7600, M-ko a high caliber, Uh, Kolobanov, 9 se nabamcováno, uh, je jakož mm, zajímavý zárobek, přes 400 tisíc a opravdu ukázková bitva, bylo to v podstatě one man show. To LT s tou něco malinko zahráli, spíš ne, byla to bylo definitivně uh, one man show. Já šárky mu hodně děkuji za uh, příspěvek, tady té bitvy, opravdu krásná bitva. A pokud byste i vy ostatní měli nějakou opravdu epickou bitvu, kterou byste chtěli sdílet se světem, tak mi ji určitě pošlete buď na Discord, buď do PMK, kam mi pošlete ten soubor s tím replayem a napište mi tam pár slov tomu, co se v té bitvě stalo, anebo na náš komunitní server Discord, jehož odkaz najdete v popisu. A tam do růmky replay opět taky popsat v pár slovech, v pár bodech, co se v tom replay stalo, ať mám pak jednodušší vybírání. Děkuji vám moc krát, že jste koukali tady to videjko, doufám, že se vám líbilo a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Mějte se a zatím ahoj.